Tak čau lidi, dneska jsem tady na rybníku soukromým, nebo jako soukromým, je to obecní rybník, ale není to svazová voda a zkusíme tady něco chytit, no. Chytám na takového malého kikra a si mám zkusit okolo nebo štítí. Mám to na váze z fluorokarbonu 18, jenom plně jemný. Ze štíku to nevydrží, ale já tady chci chytat do kouvy. Jestli tady ještě nějací teda jsou, no. Protože je to tady už hrozně vychytaný. Tady se takhle táhne mělčina. A je tam ryba. Jo. Ale pěkně odjíždí. Tyhle, tato má v hubě ten fluorokarbon. To nekousne. Taková. Už se plave pryč. Snad jich dneska počopeme víc. Budu to házet kolem těch překážek tady a uvidíme. Jestli tam nebude ještě nějaká. Asi ne. Zkusím na chvilku přezbrojit, když se tady štíky. Mě tady teďka pod nohama potom vyjela štíka. Mám tam štičku. Potrně na frut. Jo. Yes, já jsem viděl, jak to zebrala pěkně. Paráda. Takováhle štička. Ale potěšila. Na Sage Gear. A už odjela.